Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je úterý a každé druhé úterý tady máme velmi milého hosta, pana Martina Kollera, a já ho tady vítám. Přeji dobrý večer a vítejte. Dobrý večer všem, jako vždy. Pane Kollere, co říkáte na to, že pan prezident prohrál bitvu s Babišem o hlavního čučkaře Koudelku? Protože Babiš se zase ukázal jako zbabělec, protože on asi musí, jako vždy, on asi musí poslouchat páníčky za mořem, tak se postavil i proti prezidentovi a pověřil Koudelku, kterému 15. končí mandát, vedením BIS až do doby příští vlády, kdy se o tom bude jednat. Tak co tomu říkáte, co to je za šaškárnu? No to je bohužel, vy jste to vlastně odpověděl za mě, no tak Koudelka je slouha cizáků, to co předvedl za poslední rok, rok a půl, to je něco, co asi nemá obdoby v rámci tajných služeb, když to řeknu na rovinu. To je ukázka naprosté ubohosti, neschopnosti a místo odborné práce a obrany našich zájmů, tak v podstatě se podílel na vytváření šaškáren, ať se jednalo o ten... o různé novičoky a agenty vymyšlené a vrbětice a podobně. To je něco, za co měl být už dávno vyhozen. No, takže ku podivu všichni se ho zuřivě zastávají. Řekněme si na rovinu proč. Jsou tady dva faktory. Jeden je ten, že samozřejmě posluhují téměř všichni cizáckým zájmům za oceánského panstva. Tam není co dodat, prostě globální lichváři vládnou a celá naše téměř celá naše politická reprezentace už 30 let nedělá nic jiného, než jim podlézá a plní jejich přání bez ohledu na zájmy vlastního státu, vlastního národa, pokud můžeme teda použít národ, a samozřejmě svého poslaneckého, případně senátorského slibu. No a druhá věc je patrně ta, že Koudelka asi lecos na leckoho ví, no a tím pádem mu musí posluhovat. Takže oni místo, aby se ho zbavili, tak tam budou tuto trapnou šaškovskou figurku udržovat ještě tedy asi půl roku, nebo já nevím, kdy budou schopni sestavit vládu, to ještě uvidíme. Ano. Ale každopádně je to trapas, je to ostuda a je to ukázka toho, jaký jsme neschopný stát. Protože tady, já to opakuju stále dokola, že tady není žádná demokracie, my jsme se stali fašistickým státem. Dokládal jsem to tedy odbornou publikací Nigla O'Sullivana a ono je toho víc. Já bych pro zajímavost přečetl citát. Ano, já mám rád citáty. Výborně, já taky. Musím přivést české obyvatelstvo k poznání, že na přináležitosti a poslušnosti k říši nemůže nic změnit. Reinhard Heydrich, říjen 1941. No tak když náradíme tu říši dnešní Evropskou unii a prací našich politiků mnohých, tak řekl, že by mohli Partei Genosse Heydrichovi podat ruku. Přesně tak, ano. Ano. Další, co by zaujalo, pane Kollere, vy jste byl ve vojenské kontrarozvědce. To znamená, to je v podstatě vojenská taková taky tajná služba a nikdo jsme o nich, o tom náčelníkovi a o těch nevěděli. Předtím, když byla tady nejdřív federální bezpečnosti, to FBIS, tak taky ne. Najednou ale tady s panem Koudelkou, když byl před Koudelkou ten člověk, který jméno mi vypadlo, tak jsme se o něm taky moc nedozvěděli. Ale pan Koudelka byl neustále v médiích. Prosím vás, jaký to má opravdu význam, že ředitel tajné služby se takhle prezentuje hrozně rád na veřejnosti a v médiích? Vždyť to je nelogické. No, to je taková zvláštnost. Běžně se to nedělá a já bych řekl, že to je doslova spektakulární komedie,
která má toho koudelku zviditelnit mediálně, což je naprosto nenormální tedy u tajných služeb, no ať už je to tedy ofenzivní nebo defenzivní služba MI5, MI6, když to řekneme u těch pravděpodobně nejlepších nebo kdysi nejlepších, nebo ať je, a kdybychom se bavili o GRU a podobně, tak ty nejdůležitější služby se většinou moc neprezentují a v některých případech dokonce ani není známo, jak ten dotyčný jejich ředitel nebo velitel vypadá. Ano. Ale tady vidíme, ale to je další ukázka toho, že nejsme normální samostatný stát, že jsme kolonie, která posluhuje tomu, co si vymyslí někde za oceánem, v Bruselu nebo v Berlíně. A naše, řekl bych, samostatnost, nezávislost a demokracie, to je pouhá komedie, to je fáma, to je něco, co vlastně existuje možná tak, jak na papíře, možná, že tomu ještě někdo věří, kdo je, řekl bych, jednoduššího myšlení, ale v praxi to už nemá s realitou nic společného. Jako když někde vykřikuje, tady nedávno se četl, že Kocáb chce dělat koncert ke 30 letům svobody, kde tu svobodu vidí v tom, že posluhujeme cizákům, že jsme na tom jak za Heidricha. No to teda je úžasná svoboda, úžasně jsme pokročili. Ano, no, tady se zmínil Kocába. Mě strašně rozesmál, když se vytahoval, že to byl on s Horáčkem, kdo odsud vypakoval sovětská vojska. A já jsem se potom dočetl někde nějakých materiálech, že to Gorbačov domluvil s Adamcem už v roce 88. Jo. To je jedna věc. Druhá věc, v podstatě všechny ty odborné části dělala skupina generálů a důstojníků bývalé ČSLA, vedená generálem Ducháčkem. Jenom tak jako detail. A něco teda přidal i Václav Klaus, který někde něco popíchl, který znamenal několikanásobně víc než nějaký komediant Kocáb. Jo, takže jestli Kocáb chce něco slavit, tak možná to, že si nahrabal, já nevím, jestli mu ještě patří ta smaltovna nebo ne, kterou taky získal nějak téměř zadarmo. Ale každopádně od té doby nic nepředvedl, nestal se schopným politikem a je to nedůvěryhodný s prominutím komediant. A už i to, že jde do prezidentských voleb, je pravděpodobně, musím si to koukám překoktat do pytlíku a přebrat, a pravděpodobně dáno jenom tím, že mu někdo za to, že bude někde dělat šaška, zaplatil, aby na sebe stál aspoň nějaký ubohý hlas a náhodou to nedostal nějaký, kdyby se teda objevil, protože zatím tam žádný není prezidentský kandidát na úrovni, který by hájil zájmy této země a jejich obyvatel. Tady, když jsme u toho koudelky, vracím se k němu, tak tady se v podstatě jednalo taky o zákulisní hru, aspoň to, jak já tak to vidím, a to mezi prezidentem Zemanem, který je zásadně proti Koudelkovi a dlouhodobě pro toho opakovaně odmítl jmenovat generálem a dělal dobře, a Babišem. No jo, ale teďka mi vysvětlete, pane Kolere. No ale vtip je v tom, že Babiš celou dobu Koudelku podporoval, že jo. A to zaprvé ho podporoval, protože patrně musí, nebo to má nařízenost ciziny. Ano. Babiš stále můžeme opakovat lidem, kteří nechtějí poslouchat, že Babiš není nic jiného než Sorošův slouha z Aspen Institutu, že, což je taková, řekněme, pseudozednářská lože. Pravděpodobně to má dvě úrovně, dole jsou ti kašpaři typu Pavla, já nevím, koho si honem vzpomenu, tam Hamáčka, taky samozřejmě Maláčový, tam je jich plno, když se podíváte na seznam a pak je ta horní šéfská část, kde sedí Babiš, pravděpodobně tam najdeme i Bartoše a další a všichni se tam smějou, jak jsou ty český voliči blbí a žerou jim to, jak spolu bojují, přitom je to jedna banda, která táhne za jedem. No ale oni se teďka ten Babiš se vyloženě postavil, on přece kooperoval s prezidentem Zemanem. A Zeman mu nahrával, jak mohl v minulosti. Dokonce už teď říkal, že nebude jmenovat, jako prezident na to má právo, nebude jmenovat premiérem, aby sestavil vládu koalici, nýbrž jednotlivou stranu. No to samozřejmě nahrávalo ANO, proti, tehdy byli Piráti ještě uměle nadsazovaný nahoře,
jak to teďka bude? Nebude se Zeman tomu Babišovi nakonec ještě mstít a nebude tady ještě větší mumraj, než by tady byl? Nebude, buďte v klidu. On, Zeman, má taky svoje limity, které jsou dané jeho minulostí a jeho vztahem ČSSD a podobně, takže on má určitý manévrovací prostor, který je mu povolen. Ale jako když se dostanete, řekněme, k internějším informacím o Zemanovi, tak zjistíte, že taky dělá to, co musí, ale je mu vytvářen širší manévrovací prostor, využívá se jeho inteligence, využívá se jeho schopnost projevu a tím pádem také plní svoje úkoly. Jako podle mého názoru Zeman proti Babišovi nepůjde, protože Zeman také, řekněme, má dobrý vztah ke globálním lichvářům. Ano. A můžeme počítat mezi ně i nám spřátelený stát Izrael. Jistě, no, ale stát Izrael je v trošku jiné pozici a aby jsme se zase nedostávali k nějakému primitivnímu antisemitismu, musíme si uvědomit, že stát Izrael je dneska pod palbou, a to i pod palbou globálních lichvářů typu Albrightové, typu Soroše a dalších. A řekl bych, že tamní porážka premiéra Netanyahu, ať už je ta jeho manželka, jak chce, potvora arrogantní, tak je to obrovský problém pro Izrael a obávám se, že tam ty problémy ještě narostou, protože Netanyahu byl, řekl bych, vedl vlasteneckou politiku, zatímco ta banda, co tam teďko začíná vládnout, ta to povede od 10-5 a řekl bych, že se to tam sorošizuje jedna radost, takže jako stát Izrael, to je stát, který bojuje sám za sebe a za svoje zájmy, což dělá naprosto správně a kéž by naši politici dělali to, co dělají izraelští politici, aspoň teda ty, co tam byli za Bibiho Netanyahu. Zatímco to, co vidíme u nás, to je přesný opak a můžeme se opět vrátit k tomu citátu Heidricha. Naši politici, většina z nich jenom posluhuje cizákům a domnívá se, že byli zvoleni proto, aby posluhovali cizákům a mastili si vlastní konta. Většinou jsou to lidé, kteří jsou potomky zrádců z období nacistické okupace nebo mají za sebou špínu z období takzvaného komunismu, teda ČSSR, různá svinstva, především z 50. let, jejich předkové, jsou vydíratelní, jsou skorumpovatelní, jsou zbabělí, jsou amorální, jsou to reprezentanti toho, co označil prezident Trump Deep State. Já jsem mluvil o Izraeli právě, protože tady v Praze je velká expozitura Mosadu. To je docela možný. Jako to já nejsem schopen potvrdit, jako myslím, že jako kdokoliv by to asi těžko potvrzoval, ale je to docela možné, protože my jsme přátelský stát a nakonec já osobně proti Mosadu vůbec nic nemám, pokud funguje ve prospěch státu Izrael, ne ve prospěch globálních lichvářů. Tak. Já bych řekl, že ti ho dneska naopak ohrožují a když to řeknu úplně na rovinu, kolonizované státy Evropské unie, což je především teda Polsko, my, Slovensko, Maďarsko, Slovinsko, Ukrajina, Chorvatsko, pobaltské státy jsou na tom zhruba podobně, do jaké situace se dostává Izrael. Hrozí tady ztráta identity, hrozí tady podpora rozvratných tendencí a podobně. Takže dneska bych řekl, že jsme s Izraelem hodně blízko na stejné lodi. Všichni jsme ohrožováni islámským terorismem, všichni jsme ohrožováni zeleným šílenstvím, všichni jsme ohrožováni rasovým multikulturalismem a všichni jsme ohrožováni bandou globálních lichvářů. A ono to bude možná ještě horší, protože teďka se už běžně samozřejmě píše, že po tom překotném úprku Američanů z Afganistánu, Talibán, tam byla vládní armáda, vláda v Kábulu a tak dále, Talibán dobývá jeden bod za druhým, teďka dobili velmi důležitý Kunduz a už denně utíká odtamtud tisíce a tisíce lidí a musíme se prý připravit na
enormní vlnu imigrantů z Afghánistánu. A můžete mi prozradit, jak se ti imigranti z Afghánistánu k nám dostanou? No nějak utíkají, já nevím právě. Ale kudy? No. Se podívejte, kde leží Afghánistán, to je se musí někdo záměrně vozit. No oni hodně utíkají do Pakistánu, oni hodně utíkají do Tadžikistánu. Ale tam jsou všude uzavřený hranice. No a... Irán uzavřel hranice, všechny bývalé republiky Sovětského svazu uzavřely hranice. Čína uzavřela hranice, Indie uzavřela hranice. Kudy utíkají? Já nevím, ale... Někdo je sem vozí. Někdo je sem vozí. Zatím teda jsem nečetl, že by už tady nějaký byli, ale... No, ale jsou v Kosovu. A co je v Kosovu? Americká základa Von Steel. No, přesně, veliká americká. A co tam jsou? Kdo tam hládne tam v Kosovu? Hlavně jsou tam dvě velká letiště. No, takže oni se budou pravděpodobně oni asi vozí, tahat. Oni je vozí letadly na Von Steel a teď je budou tady cpát nám. No. Přitom je zajímavé, že já teď si nepamatuju, který americký reprezentant řekl jasně, že nebudou podporovat Afghánistán současný, protože to není jejich válka a že ať si Afgánci brání svoji zem sami. V tom teda říkají to, co já říkám od začátku, ani naše válka to nebyla a není. A jestliže teda Afgánci si tam žili za naše peníze 20 let a rozvinuli obchod s drogama o 300%, tak ať se teď starají sami o sebe. My tady žádné narkomafiány, povaleče, teroristy a podobně nepotřebujeme. Přesně tak, já mám taky ten samý úmysl, ale nebo úmysl dojem že, a přesvědčení, že je tady nepotřebujeme, ale vysvětlete mi jednu věc. Na jednu stranu Biden řekl, že ta válka pro ně Ameriku byla úspěšná, protože zlikvidovali Al-Kaidu a kvůli tomu tam jeli. A nezlikvidovali vůbec. Vůbec nic, jo. A na druhou stranu stahli vojáky, ale teď tam bombardují. No tak ty už začal stahovat údajně Obama. Že jo, ano, ty tento... stahoval Obama, pak ano. Je stahoval Trump, a teď je stahuje nebo stáhl Biden ty zbytky. Jo, ono tady jde taky o to, kolik stáhli teda těch různých žoldáků, protože tam bylo x tisíc, asi 8 tisíc žoldáků, kteří obsluhovali kompletně třeba afgánské letectvo, protože Afgánci neměli techniky. Jo, většina těch žoldáků byli cizinci, ne Afgánci. A... Takže tam je to celé takové zajímavé, ale každopádně a v žádném případě nepřijímat žádné Afgánce, protože to jsou lidi, kteří se postavili proti svému národu. A řekněme si to úplně na rovinu a natvrdo. To, co tam dneska probíhá pod vlajkou Talibanu, je národní osvobozenecký boj. Protože to, co tam vidíme, jsme neviděli ani v době, kdy tam byla ještě sovětská armáda. Když odešli Sověti a přestali podporovat Nadžibuláha, tak ten se udržel ještě 3 roky. A nebyla tam krvavá revoluce. A v podstatě ho tam zlikvidovali teroristi placení Američany. To je na dlouhé vyprávění, co bychom tady mohli rozebírat o Afghánistánu, ale faktem je, že za tu situaci, která tam vznikla, můžou především Spojené státy. Ono se tam podílelo víc zemí, tam se podílela Čína, Irán, Saúdská Arábie, Izrael, Británie, já nevím, kdo ještě. Původně i Kanada. Viníci, co tam byli, co to spískali. 20 let se tam nesmyslně bojovalo. Celkový výsledek, když započítáme i ztráty afgánských civilistů, tak je tam přes 500 000 mrtvých, kolik je tam různých mrzáků, zmrzačených různou municí, minami, nevím čím vším, to ani nevíme. Těch bývá většinou minimálně jednou tolik, co těch mrtvých. A teďko teda Američani úspěšně utekli a Biden říká, že něčeho nedosáhli vůbec ničeho. Tvrdí, že porazili Al-Kaidu. Když ta Al-Kaida je schovaná v tom Talibánu, když to řekneme na rovinu. A výsledný efekt je takový, že to tam Talibán v průběhu několika týdnů zcela ovládne bez ohledu na americké bombardování. A jestli Američani nepřestanou šaškovat s bombardováním, tak by se jim mohlo taky stát, že jim nějaký Talibánec odstřelí Bílý dům náloží. No, ano, oni právě to tam tuž odešli, ale bombardujou tam dále, protože to nic jiného neumějí. Pojďme zpátky z Afghánistánu. Já mám teda taky strach z toho, kdyby se sem nacpali zase ty Afgánci, protože máme tady zkušenost v Evropě, ale i v České republice, že ty Afgánci, ty imigranti patří k nejhorším. A v podstatě... Ano, to jste řekl správně.
Afgánci jsou nejméně integrovatelná skupina imigrantů. Před nima jsou Somálci. Hmm. Když to řekneme, to je dvojice těch úplně nejlepších, jo, který je třeba pokud možno nikam nepouštět. No to vidíme z toho, že to jsou Somálci, když ten Somálec teďka minulý týden zavraždil toho katolického kněze, pro nic na nic ho zavraždil nožem. A, byl to Somálec? Ano, byl to, myslím, že to byl Somálec. Já mám dojem, že to nebyl Somálec, ale to je jedno. Byl to někdo z toho afroislámského prostoru, ano. Tak či onakého. Možná, že to nebyl Somálec. Ono je to v zásadě jedno. Mm-hmm. No. Já mám dojem, že to Somálec nebyl, ale nehodlám se přijít, že si nejsem jistý. Já taky si nejsem jistý. Byl to každopádně muslim. Ale každopádně to byl muslim. Ano. A můžeme si připomenout slova prezidenta Zemana, že... Ano, přesně tak. O muslimech a teroristech. Ano. Už jsme to tady několik opakovali. Tak. A teďka na druhou stranu se vrátíme do parlamentu. Ježíšmarja. Pane Kolere, mám hledat další citát? No, skoro jo, protože máme tady poslance za Piráty Profanta, který veřejně prohlásil, že při tom, když sněmovna zamítla ty výhody tomu LBGT, já nevím, si svňatky a takovýhle věci, že to jsou bílí páprdové ve sněmovně s fašistickými sklony. Pane Kolere, není tohleto už na trestní oznámení? A tak samozřejmě, ale to je druhá věc. Tady vidíme přesně tu obrovskou komedii, ke které se dopracováváme, když vidíme práci, řekněme, sorošovských médií. Celou dobu se tady vytvářela psychóza strachu z Pirátů. Vytvořilo se jim obrovské preference, nepravdivé, samozřejmě, jak jinak. A teďko je třeba podpořit Babiše, protože celý cíl této komedie je samozřejmě podpořit guvernéra sorošovského Babiše. No tak výsledek je takový, že teď musí Piráti couvat, aby rostly ty Babišovy preference. No a proto Piráti dělají takovéto hovadiny, protože kdyby používali mozek, no tak samozřejmě by nikdy nic takového nemohli před volbama s prominutím pustit z huby. Ale najednou vidíme, že Piráti, kterým teda takzvaně rostly ty preference, no tak začínají dělat věci, které jim logicky musí odradit kde koho. Kromě naprostých tupců s prominutím, jim to odradí kde koho. No tak tady vidíme přesně tu pokrytectví, tu komedii, že nám tady hrajou komedii na téma, jak ten Babiš s tím Bartošem bojujou. To není pravda, to jsou oba sorošovci nejhoršího řádu. Nevím, jako nemůžu to prokázat, ale dostala se ke mně informace, že Bartoš byl zasvěcen jako zednář ve Španělsku i s tou svojí přítelkyní tehdy. Babiš klečící před Albrightovou a lípající rituálně ruku, že jo, no to jsme u stejné party nakonec, že jo, vrchní level Aspen Institutu, není co dodat. No tak to je jedna parta, která si z nás dělá legraci a hraje nám tady komedii zvanou Volby. Nejhorší je, že se k té komedii připojuje i naše slavná pražská havlérka, reprezentovaná tedy nejhlasitěji Fialou, že jo, o těch dvou druhých, řekněme, směšných figurkách typu Jurečky a Pekariové, zbytečný se bavit. Jo. A ty v podstatě hrajou to samé. Když se podíváte na tu komedii, tak zjistíte, že oni, nikdo z nich, z těch stran pražské havlérky, což je ANO, což je ČSSD, což je ODS, což je TOP 09, což jsou Lidovci a což je STAN a Piráti samozřejmě, že jo, že to je vyloženě Sorošova strana. No tak jaký je mezi nimi rozdíl? Naprosto žádný. Žádný, ano. Teď se na to podívejte. Co nám nabízejí? Všichni nám nabízejí členství v NATO, to znamená jadernou válku s Ruskem. Všichni. Nám nabízejí členství v Evropské unii, to znamená chudobu, otroctví, ponížení. A všichni by nás byli schopni nutit, aby jsme si do sebe nechávali píchat kdejaká genetická svinstva typu Pfizeru, Moderny a Johnson. No tak jaký je mezi nimi rozdíl? Žádný. Je to tak? Je všechno jedna banda. Je to tak, protože podívejte se jenom
A co říkáte na to, jak Piráti zase vykřikují, že v podstatě by vyřešili bytovou krizi tím, že by zabrali, podobně jako v 50. letech, zabrali prázdné byty a ty by potom přidělovali lidem, kteří byty potřebují. Nejlepším migrantům. Co říkáte na tohle, na tenhle ten balonek, který oni záměrně... Ale to je typické svinstvo typu toho, že jo, Klause Švába. Ano, Klaus Schwab. To znamená, sdílí, všichni budeme chudí, akorát s tím rozdílem, že všichni budeme chudí, ale různý Babišové, Bartošové a Stropničtí se budou válet na zámcích jako zámečtí páni a válet se v rozlehlých kancelářích a budou žít přepichu. Jo, takže tady se nám vytváří cosi přesně k té třetí říši, to znamená řídící panstvo, posluhující cizákům, případně možná se i cizáky cítí v této zemi. No a pak ta otrocká lůza, která bude žít jak v Sovětském svazu po druhé světové válce několik rodin v jednom bytě. A všichni budou závislí na tom, jak je bude tahle banda komandovat ze zhora a šikanovat pomocí různých elektronických sledovacích systémů a elektronických platebních karet po likvidaci hotových peněz a podobně. Oni to testují, co si lidi nechají líbit, lidi jsou mnozí blbí, takže jsou schopní je volit, ale jak říkám, mezi nima není vůbec žádný rozdíl. Notabene se vzpomněl Stropnického, co říkáte na to, že mladý Stropnický, Matěj, si se nepletu, jmenuje se, tak udělal takový veletoč, že z předsedy strany Zelených teď skočil do stejně nevolitelné strany a to je do ČSSD a začal být velmi aktivní. No ale to jsme přesně u toho, že máme vybrané kádry sorošovské, mezi které patří samozřejmě Stropnický. Mu není co dodat a jeho rodina. No a proto se musí to koryto v tom parlamentu najít, i kdyby se měla zlikvidovat celá ČSSD. To je ale naprosto typické. Podívejte se na Landovskýho, že jo? Ožrala Landovský, který hrál v Černých baronech, kamarád Havla, který si s ním vypíjel hlavu a možná se spolu i sexuálně ukájeli v trojce s Halíkem, že v té utajené, na tom utajeném pracovišti STB v protialkoholní léčebně. No tak pro jeho synka se muselo vytvořit místo náměstka ministra obrany. Přitom ten kluk tam nic nedělal. Využil čas k tomu, že chodil do různých škol a kurzů a na závěr se přesunul do NATO, kde dneska dělá našeho vyslance u NATO, tuším. Landovskýho syn. No, takže to je typická ukázka a tady to vidíme znova. Tady vidíme Hošana, který si koupil zámek, aby se mohl ukájet frajersky se svým parťákem sexuálně. Patrně mu došly peníze. No a teďko teda je třeba mu zajistit patřičnou životní úroveň, takže ze zeleného šílence, který mimochodem byl taky mohutný vítač migrantů, jestli si vzpomenete, ano, tak se stává přední politik ČSSD a jaksi nikomu v tom vedení ČSSD to pomalu nevadí. Ozval se teda Sobotka, co já vím, ozval se Dienstbier, který není o nic lepší teda mezi náma, jo, ale jako tam by mělo následovat generální stávka ČSSD, aby ho takovéhleho Hošana vykopali, ať si jde k Pirátům, kam patří. Ale ono... Tam by podle mého názoru zapadli dit. Piráti to je stejně jenom banda zelených natřených místama na černo. Ano, přesně tak, to já tomu říkám, že jsou Piráti s lepkou a hnátama na hlavě, na šácích. Ty zelený tedy. Takže tady vidíme skutečně politiku, o které se nám ani nesnilo nikdy. Tady se mluví, jak byl bývalý režim zločinný, ale takovýhle nepotismus, jako vidíme teď, že tady máme skutečně vybrané kádry sorošovské, pro který se musí najít za každou cenu dobře placené koryto v parlamentu. No to jsme tady neměli ani za těch soudruhů a neměli jsme to tu možná ani za první republiky, která byla taky pěkně zkorumpovaná. Takže můžeme říct, že prohnilost tohoto státu dosáhla té nejhorší úrovně. A jako já si nedovedu představit, že by normální a slušný sociální demokrat tomu Hošanovi dal hlas.
A potom si řekněme, proč máme volit sociální demokracii. Máme tady Hamáčka s jeho nejistou sexuální orientací, který udělal z pornoherce Jandy státního úředníka. Teď si tam pozval tedy Hošana Stropnickýho. Mm. A vy jste říkal, že je Hamáček ženatý. Já vám povím story. Bezmen. V 90. letech jeden vyšší blondětý mladík nabídl svůj anální otvor jednomu z našich nejvyšších politiků a stal se náměstkem ministra vnitra. Ani nemusel být homosexuální. Mm-hmm. A takhle já vnímám nějak Hamáčka. To jsou, ano, to jsou prostituti, který z toho mají to. Ale řekněte mi, pane Kollere, oni ti sociální demokrati jsou totálně vyšpělí, teď oni tam vyhrábávají ty staré struktury Špidla, no jistě, tam je Škromacha, Urbana. To Škromacha je ještě dobré. To je ten ještě, Maria, ten, tomu bych i ten hlas dal. Ten ještě dobrý Škromach, ano, ten byl vždycky. Ten ještě slušnej, ten se slušně živil jako inženýr mimochodem, ale já si pamatuju na Urbana, omezený, arrogantní čutálista s knírem, který neudělal nic dobrýho, ministerstvo za něj řídil náměstek Petříček, který mu se říkalo náměstek přes korupci a Urban se zbavil akorát tím, že se staral o svoje čutání do balónu a o svoji solární energetiku. Mimochodem se tam taky cpe někde Gajdůšková, což je solárnice první třídy, jejíž syn teda má na to firmu. No, co se týče Špidly, tak tam není o čem, že jo, když to je bývalý eurokomisář. Jemu patrně nestačí jeho šestimístný důchod, tak ještě jde otravovat s prominutím smrdě do politiky. Když to je hamba ČSSD a nejhorší slouha cizáků. Já si nic horšího neumím představit. Když Špidla přece organizoval ten puč proti Zemanovi. Ano. To je člověk podle mého názoru, který naprosto postrádá jakýkoliv charakter. Podle mého názoru jako Urban a Špidla si z tohohle hlediska můžou podat ruku. No tak se podívejte, co má ta ČSSD za lidi. Hamáček, Urban, Špidla, pardon, Maláčová, Ježíšmarja, to jsou tak nechutné zjevy, jo, a teď si tam ještě vemou teda toho Hošana Stropnickýho. To mně připadá, že to je řízená likvidace ČSSD, tam odchází lidi, mě minulý týden zase volal kamarád, s kterým jsme byli, když jsem byl těch pár let z ČSSD, než jsem 7. ledna 2016 vystoupil, no tak mi říkal, že už odešel před 2 roky taky, že to je něco strašného, co se tam dělo. Tam mi popisoval, že v té naší základní organizaci, že tam přišli 2 členové TOP 09, vstoupili do ČSSD, byli přijati, já jsem říkal, jak jste je mohli přijmout. No. A 2 měsíce na to se přesunuli na Zaorálkovo ministerstvo zahraničí. Tak tohle je ČSSD. ČSSD to je odpadkový koš, žumpa naší politiky a její vedení, to je něco naprosto odporného a prohnilého. Ty si nezaslouží ani jediný hlas. Já myslíte si, že se vůbec dostanou do parlamentu, když to ten národ vidí? Já doufám, že ne. Já taky. A tím pádem, že tam snad konečně začne členská základna dělat pořádek. A už by bylo víc než na čase. Pane, protože to, co tam vládne, to je skutečně skorumpovaný rodinný podnik naprosto bezcharakterních, omezených slouhovských individů. Ano, je to v podstatě, pro mě to je naprosto nevolitelná strana. Jdeme na jiný rank. Víte, co mě vadí? Jak se v současné době, ale není to jenom teďka před volbama, ono to je delší dobu, jak se zesměšňujou pro nás, pro staré lidi, protože já jsem starý chlap, posvátné státní symboly. Pro mě je česká vlajka, česká hymna, prezidentská standarda na hradě, to jsou symboly naší suverénní státnosti. A podívejte se, rozstříhá se tadyhle na kousky standarda prezidenta republiky a nic se neděje, ty lidi dostanou podmínku, jo, přitom tam byla veliká škoda, nemluvím o etické škodě, tady se z české vlajky ta se ovšem, tahá. Zeptejme se teda, k čemu máme soudce, kteří nechají takovéto svinstvo bez trestu? No tak taky nechápu. Tak.
To je zásadní problém naší exekutivy. My máme skutečně některé soudce, kteří soudí politicky, nikoliv teda tak, jak by měli ve jménu spravedlnosti, především spravedlnost. Teď se můžeme podívat na Kratochvíla, že? No jistě, přesně tak. Takže tohle skutečně, a já jsem teda musím říct s velkou dávkou škodolibé radosti zaregistroval, když jeden z těch hnusáků, kteří zneuctili prezidentskou standartu na Pražském hradě, zemřel a lidi z toho měli radost. Ano, ano, měli z toho radost. A teďka vemte si, tady v Brně se vytahovala česká vlajka z ženský vagíny. Kardinál Duka ptal trestní oznámení na povnoprhdání symbolem a já nevím, a soudy tím dali za pravdu, Brno se za ně postavilo. No dělá... ale tady vidíme, jak jsou ti politici skorumpovaní a jsme zase u toho citátu. To znamená úplně zrušit českou státnost, no, českou historii, české symboly. Říkám ti, všichni pro mě jsou na stejné úrovni jako Reinhard Heydrich. Teďka se zase dělají srandu. No nebo a jako hymny. Můžeme si připomenout Esteru Kočičkovou, že? V Lucerně. No, povídejte, povídejte. S tou její písní. Takhle ona měla pravdu v tom, že Češi jsou teda hloupí a nemají národní hrdost. To teda měla pravdu. Mm-hmm. Ale podle mého názoru zesměšňovat naší hymnu je skutečně pod úroveň. A mimochodem to ukazuje teda úroveň českých umělců. Vzpomeňte si na předlistopadové období. A jaké jsme měli umělce? Mm-hmm. Kopecký, Hrušínský, Janžurová, že? To a ještě teda hra Janžurová. Jo. Ale a další. Já si nespomínám, že tito lidé by se sprostě vyjadřovali. Matne. Já si nevzpomínám, že by v těch satirických pořadech, co dělal Dvořák s Bohdalovou, byli sprostí. Ne, ty byly noblesní. A přitom to byl humor, že se lidi opravdu mohli smát. Nemluvím o první republice, tam už si to vůbec neumím představit. A to byli jaký herci, že jo? Burian, Plachta, Nedošínská, nevím koho, to je jedno. No a když se podíváte na současnou produkci naší, takzvaně uměleckou, co se nám předvádí, to už se nedá označit ani jako šmíra. Ty lidi umí pouze řvát, bejt sprostý a někde pobíhat nahý. Hmm. To jsou tři věci, na kterých stojí současné české umění. Kromě teda politické angažovanosti hodné Třetí říše. Přesně tak. Oni mě teda úplně mě tyhle ti mladí a střední, ale už i střední generace, tak já když to srovnávám s těmi, co jste jmenoval, přidal bych tam nový a další. Ale to je hromada to lidí, je to hromada si můžeme lidí, přesně. Někam do nějakých knih o Barandovu. Že? Tak, tohle to, co tady na nám přidal, ale to je, pane Kolere, to je, ptám demokracie, se. Řekněme si to asi tak. Evropská demokracie, což je sorošovská demokracie, má několik základních faktorů. A to jsou, jak to říkám stále a opakovaně, lež, korupce, byrokratický teror, ale jejich projevy jsou také hloupost a sprostota. No a já Podívejte se na Hulváta z Řeporí. No, tak. Takový člověk by nemohl v politice za Masarykovy první republiky existovat. Ten by nemohl ani vynášet plivátka někde v parlamentu. A dneska z něj dělají politika. Dovedete si představit v prvorepublikovém parlamentu Stropnickýho? Nedovedu. No, tak jako ten pokles těch lidí, to je něco neskutečného. Úroveň našich politiků a úroveň našich umělců je nejhorší od října 1918. Je to tak, ale zpátky k tomu umění. Pane Kolere, nemáte dojem, že my naprosto přebíráme stupidní americkou kulturu, která z lidí vychovává nemyslící tupce? Já to vidím hlavně v armádě, protože když vidím vývoj v naší armádě, tam neustále ubývá inteligentních, širokospektrálně použitelných vojáků s rozhledem a přibývají tam omezení blbci, kteří jsou zaměření akorát na ty svaly. Ano, to už jste tady říkali, a to tak. A to je to, co já vidím, protože armáda je odrazem celé společnosti, to si řekněme zcela na rovinu. A tím pádem
to se dostáváme skutečně do té amerikanizované podoby. Já bych řekl, že jsme na tom hůř pomalu už než ti Američani, protože tam ještě někteří bojujou. Ale tady ta stupá stádnost a ta obecná sprostota a ta kočičková měla pravdu, Češi nemají národní hrdost. No bohužel nemají. Protože se opravdu chovají jako slouhové, jako lokajové, jako podlidi s prominutím, jako nějaká hovada druhé kategorie, která umí už akorát posluhovat cizákům, omílat to, co vidí v ČT nebo na Seznamu. Jsou opravdu omezenost, tupost, sprostota. To je bohužel realita v české společnosti. Mimochodem je to taky odraz úrovně českého školství. No, že, to je taky tragédie. Neuvěřitelným způsobem. To jako dokonce i na západě uznávali v předlistopadovém období některé naše vysoké školy a uznávali velmi dobrou úroveň našeho vzdělání. No dneska my za chvíli dosáhneme africkou úroveň z toho, co produkujeme. My se dostáváme do situace, a to už jsem tu taky asi říkal, kulturní revoluce v Číně, kdy vlastně školy produkovaly o jednu úroveň nižší znalostní úroveň, to znamená vysokoškoláci měli středoškolskou úroveň, středoškoláci úroveň základní školy a na základě základní školy zli negramoti. Skončilo to až tím, tedy, kdy se ten naštval a poslal na tu pakáž vojáky. A od té doby se začala Čína zase zvedat. Teďka ale otázka přímo vám na tělo. Já jsem se někde dočetl, že ty srovnávání velikosti armád k počtu obyvatel, takže samozřejmě největší armádu... To jsme řešívali už před listopadem. Největší armádu má Čína, ale my jsme... Ale ne vzhledem k počtu obyvatel. Obyvatel, přesně. My jsme, prosím vás, asi na druhém nebo třetím místě. To není pravda. Já jsem to takhle čet, že jsme hodně nahoře. To není pravda, jako těch našich 5 nebo 6 tisíc bojeschopných vojáků, já nebudeme se bavit o těch úřednících a příživnících, no, co tam oni jsou. To brali jako armáda. Prostě v uniformě a podobně, o tom nemá cenu se bavit. Ale jako my máme 30 tisíc vojáků na 10 milionů občanů. To jako když se podíváme na některé státy, tak tam je ta situace podstatně divočejší. Když se podívejte na Poláky třeba. Já nevím, kolik mají. Já se, abych se vám přiznal, tak já jsem tohleto jenom přečet si jako kuriozitu, proto jsem říkal, že se vás na to musím jako zeptat. Kuriozita může být, ale jako mluvit o tom, že my máme velkou armádu, to ne. Říkám, podívejte se na takový Poláky. No těch je asi 44 milionů, já nevím, kolik mají vojáků. No vojáků mají přes 200 tisíc, pokud se nepletu. Já nevím. Ale boje schopnějších než našich, jo. Takže ono to, ale říkám, to není ani o těch počtech, ale o té kvalitě. A ta kvalita u nás bohužel stále klesá. Tak ta kvalita, toto posoudíte vy, ale já se chci zeptat ještě na jinou věc. Oni teďka jsem taky četl takový zajímavý zamyšlení, co se bude dít s těmi vojáky, kteří jsou navrátivší se z toho Afganistánu, že pro ně nemáme využití nějaké, co s nima bude. No, to je propuštění. Moment, to není pravda. Ti vojáci všichni tam šli od svých útvarů, většinou tam chodí skupiny od určitých útvarů, většinou tam chodí teda, myslím, že v tom Afganistánu byla 601. skupina speciálních sil, teda. No a ty se normálně vrátí na svoji základnu do Prostějova. Jo. Já to o tom hovořím, protože jsem četl několik článků o veteránech ze zálivu, kteří, když se vrátili z té války, tak je vykopli. No je to dlouho, ale vykopli je. Takže se... No to ale byla jiná doba. To ještě i když já jsem byl v Iráku, tak se řešila reorganizace armády a skutečně tam došlo k situaci, že najednou vojáci zjistili, že se nemají kam vrátit. To bylo za generála Kostelky, který dělal tehdy ministra nepříliš dlouhou dobu, ano. A byl z toho teda taky dost přepadlej. Jo, takže ano, ale to dneska není pravda už. Dneska jsou vysílaný většinou skupiny od jednoho útvaru na ty mise a ty se k tomu útvaru zase vracejí. Zeptám se ještě na jinou věc. Kdy se vrátí naše okupační armáda, která hlídá francouzské uranové doly v Mali,
když tam došlo k tomu převratu taky. No já myslím, že tam hlavně neměli nikdy jezdit. No já tak to je jasný. Ale psal v roce 2013, ono je to už pomalu 8 let. No. To už bych se tady opakoval asi po třetí, jak už to opakovat nebudu. Ale faktem je, že za prvé jsou tam k ničemu a za druhé to tam je od 10 k 5. A řekl bych, že se tam pro Evropskou unii pomalu a jistě chystá Afghánistán. Ano. Takže je jenom otázka, kdy teda budou utíkat. Utíkat. Teď jsem se... On je tam totiž skoro nikdo nechce. No, že? No, nechce. To je to samé, co v tom Afghánistánu. Tady se říká Taliban, Taliban, ale kdyby ten Taliban neměl podporu obyvatelstva, tak by tak nepostupoval. To znamená, že ten Taliban je vnímán jako osvoboditel od cizáků. Bodej by ne, je to logické. Takže to je národně osvobozenecký boj a v té Mali to takhle dopadne taky. A proto taky oni berou, je tak, jako my jsme tady po válce brali ty kolaboranty s nacismem, tak jsme je tady pronásledovali. Jsme zavírali, že jo. A zavírali, že jo. Tak dopadnou všichni ti, kteří kolaborovali s těmi Američanama tam. No tak samozřejmě, ale tam je problém v tom, že tam se stále něco řešilo zorným úhlem amerických představ o demokracii, a které jsou úplně zkreslené mimochodem do značné míry z evropského hlediska. A nikdo nebral v potaz fakt, že ti Afgánci si žijí svým způsobem. Já jsem toho názoru, že tam neměl kdo co lézt. Za prvé útok 11. září přece nespáchal stát Afghánistán, to spáchala banda teroristů, z nichž byla většina ze Saúdské Arábie. Přesně, ano, a ještě za jejich peníze, ano. To ano, jsem... jistě, tak. A vedl se kvůli tomu útok na stát Afghánistán, tam poumíralo asi 500 000 lidí za těch 20 let. Výsledek je naprosto žádný. Hmm. Tam jsou Američani vnímáni jako nepřátelé. Já když jsem byl v tom Iráku, tak jsem se ptal těch Iráčanů, jaký mají ke komu vztah. No a jako docela dobře na tom byli Britové, tam to bylo 50%, jo, že dobrý. Němci, ty tam nebyli, myslím vůbec tehdy. V tom Iráku, ne, ty tam nebyli, ty byli Fabkuši, no tak Němci ty měli 75%, jo, naši zhruba taky nějakých 70-80%, ale u Američanů to bylo přesně naopak. Tam 85% Iráčanů říkalo, že Američan je nepřítel. No to je celkem logické. Ale vysvětlete mi ještě jednu věc. Jestliže teďka v podstatě v tom Iráku vládne v uvozovkách americká demokracie, proč tam, my přijímáme, já vím, ale v uvozovkách říkám, proč Evropská unie přijímá irácké v Iráku, já mluvím o Iráku teď. Aha. Jestliže v Iráku teď vládne demokracie v uvozovkách amerického stylu, ta už tam moc nevládne. Proč? Není pravda. Irácká vláda už dokonce dávala trestní oznámení na Spojené státy. Ano, to jsem taky zaregistroval. Tam už to zdaleka není tak nadšený a tam mají Američanů taky plný zuby, jako, protože oni je tam prostě vyžírají dlouhodobě, že jo, protože tam pobrali hlavně teda ty naftové koncese. Ano, to vím. O to jim šlo. Takže jako to nepřátelství k Američanům je tam silné a navíc tam je, že jo, jižní Irák je proiránský, tam je to samý šíti, ty už vůbec teda je nemají rádi. Kromě toho tam je samozřejmě silné hnutí odporu, které nakonec se projevilo, až že se přetavilo do Islámského státu. Takže tam jako představa, že Irák je nějaký moc proamerický, tam jsou proameričtí akorát nějací skorumpovaní politici, kteří z toho mají, jako byl kdysi ten pitomec Čelebí, který ho tam Američani dosadili do vedení a zjistilo, že je to úplný nýmant, který tam nic neznamená, nadělali si akorát problémy. To samý, že jo, když jsem tam přiletěl, tak odešel generál Garmer jako šéf CPA, no a byl nahrazen, teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenoval, naprosto pitomým americkým diplomatem, který na co šahnul, to podělal. Jo. Takže ty přístupy americké politiky jsou naprosto kontraproduktivní, ale oni jsou kontraproduktivní dokonce i z hlediska amerických zájmů.
problém je, že oni si to nechtějí přiznat samozřejmě, tak ty války protahují do nekonečna, protože můžou vyrábět zbraně a ten vojensko-průmyslový komplex, jak to poprvé nazval prezident Eisenhower, ten si na to mastí kapsy, no a Amerika na tom samozřejmě obecně prodělává, protože jako vyrábíte-li stále zbraně místo toho, abyste vyváželi, když teda zbrojní výroba je ve Spojených státech až asi na čtvrtém místě z hlediska produktivity a exportu. Ale každopádně, přestože teda Američani teda ovládají asi 60% světového obchodu se zbraněma, tak každopádně ten stát to nesmírně zatěžuje. No a když tomu přidáte ten aktuální rozvrat demokratický, no tak to destabilizuje celý systém. Já jsem se ale chtěl zeptat, proč Evropská unie přijímá irácké imigranty, kteří utíkají ze strachu o život, když tam proč už de facto válka skončila. No právě proto. Tak proč je přijímáme? Proč je Evropská unie přijímá? To není pravda, oni tam, to jsou lidi, kteří buď nějak porušili tamní zákony, tak, což je nejčastější, anebo utíkají v rámci vnitřních nějakých tahanic těch zájmových klanů, protože tam funguje do dneška normální krevní msta, to je Irák. Že jo, to je, i když Irák je o jednu úroveň nad Afganistánem z hlediska společenského vývoje, to bezpečně, tam to se vůbec nedá srovnat ty lidi. No tak furt je to, takže pořád je to islámská země. Teď si vemte, že tam oficiálně za doby Saddáma Husajna žilo asi 600 nebo 550 tisíc křesťanů, kteří tam tvořili mimochodem nejvzdělanější a odborně nejschopnější část obyvatelstva. Když jste měl ředitele fabriky, tak to byl nějaký muslim, ale jeho odborný zástupce byl vždycky křesťan. No, a poté, co tam slavnostně zvítězili Spojené státy a partaj jejich pudlů z Evropské unie, podporovaná tedy ještě státy jako Kanada, Austrálie a Nový Zéland a různě Greky možným, no tak za těch 20 let polovina těch křesťanů odešla do zahraničí. Takže Irák se výrazně islamizoval. To byl celý výsledek 20 let amerického vítězství americké demokracie. No a kterou vidíte. My jsme téměř celou dobu za svoje peníze podporovali. Jediné, co jsme tam prodali, pár letadel L-159, které určitě nezaplatili ani setinu toho, co nás ta pitomá válka stála. A teďka si pamatuju, že před časem sem přišla irácká rodina, křesťanská, žádala v České republice o azyl a tehdejší, to byl ministr vnitra Chovanec ještě, tak je nevzali. Odmítli jim dát to, ten azylový pas. No ale proč? Protože oni to tady být nechtěli. Oni chtěli do Německa, kde jsou podstatně větší sociální dávky. No takže oni právě, když to nedostali u nás, tak šli do toho Německa. Oni tam chtěli původně, to je pravda. Oni všichni chtějí. Ale to sami ty Afgánci. Oni utíkají a chtějí do Německa, do Švédska. No vůbec Švédsko, to už je úplně ztracený. Tam už jsem nedávno četl. No není úplně, budete se divit, ale podle mě ve Švédsku je lepší situace než v Německu. Já jsem ve Švédsku byl před 2 roky. A tam jako nevidíte takovou družbu a takové veřejné vystupování těch barevných migrantů. Ani náhodou. Tam teď jsem četl. Ty jsou soustředěný v Malmé hlavně, což je katastrofa, teda tam je skutečně nebezpečno, tam se střílí a tak dále. Ale obecně, jako že by Švédové je nějak milovali. To já vím, to že bych řekl, že Němci jsou na tom podstatně hůř. Ale teď, co jsem četl, já určitě se to četl taky minulý týden, že ve Švédsko je na čele. Si myslíte, že umím číst? na Švédsko je na čele vražd střelnou zbraní. To je novinka, to jsou poslední roky a to jsme přesně u těch migrantů, protože přesně to tam dřív nebylo. No, ano, nebylo, teď to tam je. Ale oni se střílejí většinou mezi sebou, protože to jsou narkomafiánský gangy, kteří si tam pitomí Švédové, socialisté švédští, bych teda zdůraznil, dovezli a teď nevědí, co s tím. A nejenom, že se vraždí navzájem, tam ta války gangů jsou, samozřejmě, úplně, ale s celýma zbraněma, když ve Švédsku. Ale to je jako na Kosovu, že jo? Já jsem mluvil s policejním důstojníkem, který tam sloužil a ten mě popisoval, že o Kosovu se u nás vůbec nemluví. Proč?
No, protože to je narkomafiánský stát a základna islámského terorismu. Tam jsou v horách výcvikové tábory z Afganistánu a z Iráku a já nevím odkud, ze Somálska, které tam si netroufne přijít ani kosovská armáda a policie do těch hor mimochodem. No a ti hlavní teroristi, ty si tam normálně nakupují nemovitosti a ukládají peníze do bank. Gengy tam mezi sebou bojí automatickými zbraněmi a vyhazují si náložemi do vzduchu nejen auta, ale i domy. A co o tom tady slyšíme? Nic. Nic. A akorát tam tečou proudem miliardy z Evropské unie do Kosova. Takže my tu pakáž tam ještě živíme. Ano, to je ta tragédie. Za prvé, za druhý. Představte si, že jsem se taky dočetl a nevím, jestli to nebyl hoax, že Evropská unie dotuje v rámci bezpečnosti v Evropě americké jednotky NATO v Kosovu. Tam tu jejich základnu. To je ale zvláštní, proč? No, někde jsem to četl, že tam jde do Kosova nějaké peníze. No tam jde hrozných peněz, ale že by se platilo zrovna Američanům, to nevím. Jako, nemám tuhle informaci, nejsem schopen to potvrdit ani vyloučit, ale do Kosova se každopádně peníze valí a padají tam jak do černé díry a nějaký pozitivní výsledek není ani náhodou. No je pozitivní výsledek. Podívejte se, my tady máme už kosovské narkomanské mafie v České republice úplně běžně to v Praze. Samozřejmě, no. To samozřejmě ještě se tu nestřílí. No, ale ještě to se tu nestřílí. Poslední otázka přes přesávkou. Pane Kolere, co říkáte na, v podstatě na to, že pan Fiala z ODS už půl roku vyjednává eventuální koalici s panem Babišem? Ale to je známý, to já tvrdím celou dobu. Nikdo mi to nechtěl věřit. Že Fiala, když bude třeba, tak vleze Babišovi do zadku až po boty. A já tomu pevně věřím, protože ODSka to vedení je tak chtivé peněz a nakonec to je stejně všechno jedna parta pražské havlérky, že oni se domluví, on je ten Babiš zaplatí, dá jim podíl na penězovodech, no s kým se může domluvit? Piráti ty jsou stejně na tahu. To je jenom otázka času, pokud se to tu zásadním způsobem nezmění. No a slouhové z ČSSD odpadly, takže ty mu už nepomůžou. U komunistů to začíná vypadat jako v ČSSD, no nemůžeme se divit s tím vedením. Ano. S Okamurou on zásadně nemůže jít jaksi do Holportu, protože SPD je strana vlastenecká, prosazující demokracii, to je v přímém rozporu s tím, co je realita Evropské unie a s čím jsou plány lidí typu Švába a Soroše. No tak ono mu nic jiného nezbývá. On se může dát dohromady buď s Fialou, anebo s Bartošem. Tak on by se určitě nejradši dal dohromady s Bartošem, ale to už by moc řvalo a některým lidem by možná konečně došlo, že to je celé obrovský podvod a komedie a že Babiš a Bartoš jsou oba v podstatě zednářští slouhové, když to řeknu úplně natvrdo. Jo? No tak se dá dohromady s Fialou, pustí se něco z těch penězovodů. No a budou tady dělat to samé, co se tu dělo doteďka. To znamená tak, prodávání státu cizákům, ožebračování, ponižování, likvidace státní suverenity, likvidace státní historie, rozpad školství. K tomu se přidá i to vítání těch migrantů. Samozřejmě na to má Babiš ty své pacholky, že jo, ať můžeme začít od Stropnickýho a končit zpívajícím Kenem, který nám dělá opět ministra zdravotnictví. To jsou všechno pacholkové pro špinavou práci. Babiš nikdy tu špinavou práci sám nedělá, on má ty pacholky v jiných stranách, můžeme si připomenout Petříčka, že... Takže to je velice mazaná politika, lidi to jsou líní přemýšlet a používat hlavu, proč taky, že jo. To jsme zase v té třetí říši, kde dělnická třída stála za tím Heidrichem a oslavovala ho, zatímco inteligence mizela v plynových komorách, nebo aspoň teda někde v Kobylisích na Střelnici nebo v Brně. A výsledný efekt je přesně ten, jaký popisuju, že ten vývoj se vůbec nezmění. To je stejný jako v té České televizi, kde vytvořila komedie značky Bobošíková a spol. Na téma, jak budou bojovat za lepší televizi, nebudou. Oni jsou tam jenom proto, aby posílili Babi
Babišův vliv v České televizi a ta televize se nezmění, to bude stále, stále mediální trouba cizáckých zájmů, urážek českého národa, proti české propagandy a podlézání cizáků. Tak pane Kolere, já bych si ještě, máme teď přestávku, uděláme, ale po přestávce bych se rád k té Bobošíkové vrátil. Potom dáme prostor našim posluchačům. Ano? Dobře, dobře. Takže si pustíme teďka hymnu SPD, protože mi se líbí, a po přestávce se budu těšit ještě na 9 naslyšeno. Máme po přestávce a já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer. Pane Kolere, než dám prostor posluchačům, kteří tady teda mohutně píší SMSky, tak potom už budete moci i volat, tak by mě zajímal váš názor na ten vletoč paní Bobošíkové a paní Lipovské. Oni totiž ze začátku usilovali o to být na kandidátce SPD, když jim to nevyšlo, tak se dali na kandidátku uskupení Volný blok. Co si o tom myslíte? Oni se... No, já se obávám, že ono to vlastně se dalo očekávat. Já jsem vám to připomínal v minulém pořadu. Moje, řekl bych, profesní podezíravost se potvrdila. Podle mého názoru to je celé dlouhodobě připravená komedie. Za prvé teda, jako dost mě zklamala paní Lipovská, musím říct, u Bobošíkové, tam bych řekl, že se dá čekat všechno, teď to je pro boha bývalá nomenklaturní svazačka, která už jednou byla v Holportu s Wolfovou, že jo? Takže tam jde hlavně o ty prachy, to si nemusíme nic namlouvat. A takže ono tam vlastně k žádnému velkému obratu nedošlo, pouze to byl pokračující vývoj. To je podle mého názoru je to celé na objednávku Babiše, který si je platí, platí si tedy patrně i Wolfovou, která je typická reprezentantka levicového křídla pražské havlérky. To už jsme tady taky rozebírali, že jo, za ní se táhne vlastně ten celý podvod Úsvit národní demokracie, že tam to řídili vlastně dva ředitelé tohoto podvodu, jeden byl Vít Bárta, druhý byla Wolfová. Výsledek byl takový, jaký byl. Já jsem teda tehdy ještě se moc jako nerozhlížel v politice, takže jsem se nechal nachytat a šel jsem do voleb za tuhle partu. Dneska už bych to neudělal. Pak mě zvali ještě jednou a poslal jsem je někam. Jasně. Jo, ale každopádně celé je to typická ukázka babišovského sorošovského podvodu mediálního, kdy oni podle mého názoru to celé měli dlouhodobě připravené a Babiš potřebuje samozřejmě podpůrné partaje, no tak, že jo, jeden z nich je Šlachta, to je jeho první kašpár, další jeho kašpár je Volný, který má navíc teda poškozovat SPD. No a Volného je třeba podpořit, protože se projevuje akorát tak jako křupán, tam není co dodat. No tak, takže dostal podporu od této trojky, patrně tam jde zase o peníze od Babiše, za prvé, a hlavně jim jde o to, aby teda získali vládní příspěvek za politickou stranu. Já nevím, kolik je to, za 3%, jestli se to dává, nebo za 2%. Z 1,5% a je to 8 milionů. No, takže tam není co dodat. Takže jim jde hlavně o tyhle peníze. Wolfová byla vždycky na prachy, že jo, to žádná novinka. Tam jde o to, aby se pak nakonec při tom dělení nepoprali. No, Bobošíková to samý. No, říkám, Lipovská mě zklamala, takže tam je jasné, že oni nejsou volitelní, nemůžou projít. To je jenom komedie, která má dva úkoly. Za prvé podporovat Babiše, za druhé rozbít, teda ubírat hlasy SPD. A za třetí samozřejmě namastit si kapsy. Takže to je podle mého názoru celý problém. To je všecko o morálce, o prodejnosti. Jak říkám, nakonec jsme to posledně probírali, Bobošíková s Wolfovou jeli v komedii, známe jako Suverenita, samozřejmě neuspěli, ale ty prachy jim to hodilo. No. Přesně tak, ano. O tom to celé je. To je jenom o chamtivosti, zneužívání vlasteneckých hesel. Tak mám tady první dotaz, který se netýká pořadu, teda v podstatě. Dobrý den, pane Kapale, dnes jsem poslouchal z archivu oblíbený pořad na dopisy posluchačů s interakcí. Hovořil jste o testování na protilátky COVID. Chtěl bych vás poprosit o zaslání jména laboratoře, kde jste se testoval. Předem moc děkuji, Karel Severní Čechy.
jen tak dál, vaše pořady jsou super. Pane Karle, když si dáte, já si nepamatuju, jak se jmenuje ta laboratoř, to a druhý počítač mám vypnutý, takže než by to nastartovalo, tak to je pozdě. Ale když si dáte, je to na Kladně, ulice Jana Palacha, číslo popisný si nepamatuju, ale když si tam dáte krevní laboratoř Jana Palacha Kladno, tak vám to tam vyskočí. Jsou tam ty zkoušky za 390 korun a je to tam teda, já jsem byl velice spokojený s přístupem, s personálem, dlouho se tam nečeká, je to tam docela dobré. A budete vědět přesně, jestli máte protilátky nebo nemáte protilátky na COVID. Tak. Ale samozřejmě takhle, jestli můžu. Ano. Ta laboratoř není jenom na Kladně, ta bude na více místech. Oni se odvolávají, že tuto certifikaci mají další 4 laboratoře, ale může jich být i víc. Oni mají jenom tam uvedený 4 laboratoře, takže já jsem byl na Kladně, takže o těch ostatních nevím. Tak vezmeme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska se svou tupou. Zdravím, Bohdane. Chtěl jsem jednoduchou otázku, ale ještě předtím pana Okola pochválím, že má hlavu mezi jako jeden z mála intelektuálů České obce. Tak tam jí fakt nemá, kde jste to chtěl říct. Ale máte. A neuhaváte a pevně stojíte na straně lidu. A chtěl jsem se zeptat, že tady jsme vyhodnotili, že jestli to bude velký problém, že ten Koudelka zůstává v tom ohledně voleb, že jako ten agencia je, jestli tam určitě toho budu zasahovat, určitě jestli má na to má, i jak ona to asi intelektuálně nemá, ale na to bude mít na to paky a nějaké ty bude mít. Tak to se chtěl zeptat. Samozřejmě, tam je to otázka vydírání, že jo? Protože ta BISka patrně je zásobována z Německa a ze Spojených států informacemi kompromitujícími, které může využívat proti různým lidem. Takže tam samozřejmě mohou nějakým způsobem do těch voleb zasahovat. To je jedna věc. Druhá věc, oni můžou vytvářet různé šaškárny, které jsme viděli kolem Vrbětic a které jsme viděli kolem takzvaných ruských agentů a novičoků a podobných nesmyslů. No tak to a můžou to samozřejmě vytvářet tak, aby to podporovalo Babiše. Ano, to je možné, s tím musíme počítat, protože říkám, jsme kolonie, Koudelka není zaměstnanec českého státu. Jo, tak díky za vás, budeme poslouchat, bude určitě velký natlak a jste náš skvělý a až vám daří a jste furt stejný. Tak dobrou noc, budeme poslouchat. Dobrou noc, naschle. Já mám, pane Koller, ještě jednu obavu a to, aby se nesnažil Koudelka manipulovat volby. No, tady je otázka, jestli on to může udělat. Podle mého názoru to svinstvo se potáhne asi jinudy, než vyloženě přes tu BISku, ale můžou spolupracovat z tohoto hlediska. Proto to znamená, že můžou udělat lumpárny na počítačích a tak dále. Přesně, ano, tak. To je možné, ne že by to dělal on sám o sobě, ne, to ale řekněme s různými Sorošem placenými počítačovými odborníky. Nic nového, teď jsme to viděli ve Spojených státech. Přesně tak. Prezidentských voleb, které vyhrál Trump a stejně mu to nebylo nic platné. Že já bych jenom, když už jsme se teda do toho dali, tak ještě bych tu měl pár takových detailů. Tak pane Kolere, jestli dovolíte, já mám tady přijatý telefon, tak až ho vyřídíte, tak potom budete povídat, ano? Tak do toho. Tak teď můžeme hovořit, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Zdeněk Brno, manželka Eva, pes německý. Já ano. A samozřejmě pan Kapal výborný, pan Koller mu nedává šanci panu Kapalovi, protože pan Koller je tedy vyřídílka, my to říkáme tady v Brně vyřídílka, on tedy vlastně je diskutér výborný a teď se ho chci zeptat jako vojenského experta, co soudí pan Koller o Polsku, které si myslím, že tedy bude velmi posilovat. Přece jenom je to 40 milionů, teď tedy Česká republika, tady ten středoevropský prostor. Myslím si, že v budoucnu, že ti Poláci se nenechají tedy tím Bruselem nějak ponížit. Oni jsou hrdý národ,
co na to říct? Ta úvaha je do značné míry správná, podle mého názoru. Poláci si jedou do určité míry svoji politiku, ale pozor, oni jsou poměrně silně ekonomicky vázaní na Německo a z toho kouká samozřejmě Brusel, protože Evropská unie není nic jiného než Německá Evropská unie a Německá čtvrtá říše. Takže na to velký pozor, tam je otázka zase úrovně skorumpovanosti a úrovně preferencí v Polsku. Tady je zásadní problém v tom, že my vlastně nevíme u nás, jaký jsou názory polského občana. My známe jenom to, co se dostane v médiích k nám, a to samozřejmě česká média jsou vesměs prolhaná, Českou televizí počínaje a Seznamem konče, takže tam se relevantních informací nedopátráme. Já jsem se dostal ku podivu k informacím a zjistil jsem, že ten polský národ je taky ne zrovna úplně potěšený tím vývojem, ať už ze strany Evropské unie, ať už dalších problémů, především ekonomiky a životní úrovně. Takže dáli Bůh, ti Poláci by mohli fungovat pozitivně. Problém je v tom, že Poláci a Maďaři fungují aktuálně velmi dobře v odporu proti byrokratickému teroru ze strany EU a globálních lichvářů. Ale problém je v tom, že Babiš, známý to zbabělec, ne-li přímo posera, tak ten v takovýchto případech vždycky mlčí, takže vlastně zůstává přesně slouhou té Evropské unie a těch cizáků dalších. To je velmi špatně, tady je výběr naprosto zoufalý, protože ať tu bude vládnout Babiš, Bartoš nebo Fiala, tak všichni polezou do zadku té Merkelové, té Lejenové a tomu Sorošovi. Takže je tu velmi špatná možnost si vůbec vybrat. Máme špatnou možnost nebo špatnou možnost. A v tom vidím největší problém. Zatímco ti Poláci mají přece jenom politiky a Maďaři totéž, ať je to Kaczyński nebo Orbán, kteří mají aspoň jakýsi zájem. Vůbec si nemyslím, že by tam nebyla korupce a svinčík, což jsou typické projevy demokracie, aspoň té současné sorošovské evropské. Ale přeci jenom oni dělají totéž, co dělá Putin. Prosazují zájmy vlastního státu a vlastního národa a to my u nás nevidíme s výjimkou SPD. Takže díky. Pane, musíme skončit, protože je tady spousta dalších, nezlobte se. Dobře. Díky. Děkuji za odpověď a naschledanou. Někdy příště. Ano, naschle. Dobrou. Ono totiž těch otázek je strašně moc, tak abychom odpověděli na co nejvíc. No, tak. Já bych teda konečně se dostal k tomu, co jsem chtěl říct. Tak, povídejte. Tak, připlachtila mi informace, že Rochelle Walensky, což je šéfka Centers for Disease Control and Prevention ve Spojených státech na CNN k naprostému zděšení globálních lichvářů prohlásila, že vakcíny z mRNA, což jsou tedy Pfizer, Moderna a Johnson, neposkytují bezinfekčnost a nebrání přenosu covidu. Opakuju, ty vakcíny nebrání přenosu covidu, takže doporučuje, aby lidé nosili roušky, což není potěšující, ale bohužel ono to nějaký efekt má. A dále uvedla, že v Izraeli studie potvrdily, že ivermektin likviduje virovou nálož zásadním způsobem covidu, přičemž náklady na jeho nasazení jsou jeden americký dolar za den. Což je teda to, co slyšíme, je přesný opak toho, co prosazuje náš kdákající Ken Vojtěch ve službách Soroše a Babiše, kteří se do nás snaží za každou cenu narvat ty vakcíny, naprosto podcenili nebo opomenuli premedikaci i medikaci. A tudíž jsou podle mého názoru přímo zodpovědní, osobně zodpovědní, a nejenom oni, ale všichni politici, kteří podporují toto očkování, místo aby už před více než rokem podpořili premedikaci a medikaci pomocí různých léčiv, tak oni jsou všichni osobně vinni tím, co se stalo. Ta Rochelle Walensky říká, že ty vakcíny pouze chrání před těžkou formou nemoci. Jenomže té jsme se mohli vyhnout izoprinosinem a ivermektinem a žádné očkování jsme nepotřebovali. Přičemž izoprinosin a ivermektin se vyrábí na Slovensku,
tudíž jsme ho měli po ruce a případně podle mého názoru by nebyl problém zavést licenční výrobu i u nás. V tomto vidím naprostou lumpárnu nezodpovědnost, ne-li zločin našich politiků za posledních více než rok. Máte naprostou pravdu, protože my tohleto tady na Svobodném rádiu tvrdíme, i když jsme zase tohleto paní neslyšeli, ale mám k dispozici podobné vyjádření amerického profesora z nějakých amerických časopisů lékařských, který říkal totéž. Takže ten těch chytrých lidí, kteří říkají totéž o tom očkování, tak přibývá. Nicméně tady u nás, jak známo, pan Babiš ještě bude do konce srpna rozhodovat, zdali uzná, když někdo po prodělaném covidu má přirozenou vysokou imunitu, vysoký úroveň protilátek, teď se to neuznává a ti lidé nemůžou být nakažení ani nemůžou nic přenášet, takže jsem zvědavý, jak se pan Babiš rozhodne, jestli no, ustoupí. Samozřejmě ve prospěch očkování, protože podle mého názoru, já jsem o tom hluboce přesvědčen, je na tom nejen politicky, ale finančně zásadním způsobem zaangažován. A je mu úplně jedno, kolik lidí na to doplatí zdraví. A to není jenom Babiš. A ano, to je vůbec celé naše ministerstvo zdravotnictví a na rozdíl od minulého režimu... Ale je to i pražská havlérka. Vzpomeňte si, jak naše slavná takzvaná opozice, ve skutečnosti komedianti, který přihrávají Babišovi, to znamená ODS, TOP 09, STAN a další, jak řvali, když se k nám byla možnost dovést Sputnik, který je funkční vakcínou klasického typu. Takže oni v tom jedou úplně stejně jako ten Babiš. Přesně tak. Tak jedou potom úplně všichni. Tak tady dobrý večer. Navrhuji zahrát koudelkům, pecíčkům, kolážům, kulhánkům, řeporícům a podobným píseň. Je to od Olympiku a jmenuje se to Úspěšný mladý muž, zdravý Petr z Dětkase. Já ji neznám, tu písničku, abych se vám přiznal. Já teda musím říct, že jako když vidím takového kulhánka, tak mě to spíš připadá jako kluk s nalepenýma fousama, takže jako si nejsem jistý, jestli je to vůbec muž. Teda je tam jeden lepší než druhý, Petříšek, kulhánek, no jeden lepší než druhý. Tak, Babišovi pacholci. Babišovi, ano, já to říkám poskoci, no. Ten pacholek sedí spíš. Ten sedí, ten poskok, sedí spíš. Poskok posluhuje, ale pacholek dělá většinou tu špinavou práci. Ano, ano. Takže další, já se dneska zdravím vás oba. Myslí si pan Koller, že naše armáda, ježiš, teď se mi to ztratilo, že naše armáda sežene řidiče pro všechny ty nové Toyoty, když máme pár stovek vojínů, nebo s auty budou jezdit generálové, ptá se Fanda. No ano, jako já nemám, co bych dodal. Nákup zemědělských pick-upů místo vojenských terénních vozidel je podle mého názoru typická ukázka korupčního svinčíku na ministerstvu obrany, které řídí Babišův pacholek Metnar. Tam není co dodat, podle mě tam to se nedá zdůvodnit, totiž nákup těch vozidel. To je skutečně naprostá zhovadilost a takový nákup je možný provést jedině v případě, že je zkorumpovaný. Jinak si to neumím představit, jako skutečně si to neumím představit, podle mě, mého názoru, je to špinavá korupce, která se táhne od jedné téměř garážové firmy, která si udělala téměř monopol na dodávky pro ministerstvo obrany. Jo, takže tam, to je skutečně špatně. Jsou to normální osobní auta, takže s tím může jezdit každý, kdo má řidičák na osobák. Já jsem do tom, pane Kolere, četl článek oslavný, jak ty vojáci jsou z toho nadšení. A hrozně se jim líbilo, no ano, že jako to jako pohodlný ježdění tady po Česku to bude určitě, ale v bojové situaci je to k ničemu. To prostě nejsou vojenská terénní vozidla, to jsou zemědělské pick-upy. Jestli si chtějí pořídit jako za černých barunů nějaké pomocné hospodářství socialistických vepřů, prosím. Ale jinak je to lumpárna, je to svinstvo a nejsou to vojenská vozidla, jsou to zemědělské pick-upy. A navíc je to nabité elektronikou. No to taky, to je nebezpečné. Je to, že na tu korbu dozadu nedáte nosítka. Do toho vozidla na zadní sedadla se nevejdou vedle sebe tři vojáci. Nemá to praktické použití v případě boje, nemá to otevíratelnou střechu, nemá to úchyty na zbraně.
Jako, když by z toho měli ty vojáci vysedat v bojové situaci, je to katastrofa, nemá to pancéřování. To je skutečně ukázkový korupční nákup. Dobře, jdeme dál. Je to tak, protože já to viděl, když já jsem viděl i ty záběry tam ukazovali, samozřejmě, no, že to je daleko lepší než UAZy. No, jako UAZy. Ono samozřejmě je to vývojově modernější, jenomže to koncepčně není vojenský terénní osobní automobil nebo spíš lehký nákladní automobil, ono to většinou spadá pod lehká nákladní auta, což je UAZ, ale je to zemědělský pick-up. Jasný. Otázka zase na vás, ale přímo na tělo. Dobrý den, pane Kolere. Brzy bude 1. září, kdy v roce 1939 začala válka. Je znám pakt Molotov-Ribbentrop. Je známo vyjednávání mezi Sovětským svazem a Velkou Británií a Francií. Zajímalo by mě, zda také probíhala jednání mezi Německem a Velkou Británií v předvečer druhé světové války. Ptá se a zdraví Mirek. No tak já jsem tam tehdy nebyl, ale tam byla dlouhodobá tendence zbližování mezi Německem a Británií, tam to se táhlo přes britskou šlechtu, přes rodinu Astorových, tam fungoval především teda německý pozdější ministr, tehdy velvyslanec Ribbentrop, který měl tah na britské kruhy, můžeme si připomenout vlastně odstupujícího krále britského, který musel odejít poté, co chtěl uzavřít morganatický sňatek s rozvedenou Američankou. Potom sídlil vlastně ve Španělsku a navštěvoval Hitlera pomalu téměř do vypuknutí války. Tam je toho víc, že jo, tam byla vlastně tah ještě na tu fašistickou stranu v Británii, takže snaha Německa vytvořit jakýsi německo-britský árijský blok byla obrovská, ale nevyšlo to, protože se proti tomu postavili politici vedení Winstonem Churchillem. Oni totiž pochopili, že ten Hitler by je nakonec sežral taky. A jenom k tomu paktu Molotov-Ribbentrop, tak jenom dodám, že podobné smlouvy měly i Velká Británie o neútočení, Velká Británie, Francie a další státy. To ty byly dřív než ten pakt. Ano, vlastně ten byl poslední. Ten byl poslední. Vlastně ty smlouvy Británie s Francií vznikly po Mnichově, aby si totálně zajistili krytá záda od Německa, kterému vydali sprostě teda naší republiku. Takže jenom, ono se dneska říká jenom, že Molotov, ale on byl poslední ten pakt, protože si tím musel Stalin získávat čas, aby mohl tu armádu v podstatě jakoby reorganizovat. Jistě. Ale stejně tam měl spoustu zrádců. Takže vezmeme další telefon. Tak to byl Tuchačevský, že jo? Tuchačevský a nejen další. Životopis Heidricha, no a tam to přímo popisujou, že skutečně trockistická skupina Tuchačevského a sovětských generálů chtěla svrhnout Stalina. Oni na to přišli přes nějakého svého agenta v Paříži. Takže to nebyl žádný výmysl, jak se tvrdí. To byla naprosto reálná záležitost. Trocký se skupinou generálů chtěli svrhnout Stalina. A z tehdy sovětské strany nakonec, o čem se u nás taky mlčí, padl zajímavý názor, že kdyby nebyl Stalin zlikvidoval Tuchačevského a spol, tak ta armáda vedená těmi carskými generály by byla poražena. Ano, ano, přesně tak, ale oni tam byli další generálové, kteří byli v tomto paktu Tuchačevského, Trockého, kteří taky byli potom popraveni a jeden generál, já teďka si nepamatuju to jméno, tak ten dokonce vydával takové rozkazy, aby se celá milionová armáda, celý front, aby se v podstatě zhroutil. On dával protichůdné rozkazy a pak byl souzen a byl popraven za zradu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého pana Kolera, Pepa ze severu, zdravím posluchače Svobodného rádia a já jenom se dneska chci vrátit, já jsem viděl video našeho premiéra z Loun a mám k tomu jenom slova jenom takový, je to marný. Jo, ti lidé prostě, opravdu mi z toho bylo až, nemohl jsem na to chvilkama koukat.
Prostě opravdu nechápu to. A pokud nebudeme prostě vlastně tu veřejnoprávní televizi, aby tam objektivně informovali prostě jako nás občany, tak se asi tady prostě nepohneme dál, si myslím já. A chci se zeptat pana Kolera, co říká na ty vojenské zbraně, co zapalují tady ty lesy. Drony. V Evropě, Turecko, Řecko a tak dále. Nebudu zdržovat, mějte se moc hezky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak já, co se týče zapalování lesů, to jako nevím, že by to zapalovali nějací vojáci. Může se to samozřejmě stát při různých cvičeních. Já jsem to zažil, když jsem dělal před dávnými lety pyrotechnický kurz, zažil jsem to při různých ostrých střelbách, to samozřejmě ano. To zapalování těch lesů může být z velmi různých důvodů, může být záměrné i nezáměrné. To vidíme ve Spojených státech, vidíme to v tom Řecku a tak dále. Já si skutečně netroufám se k tomu jednoznačně vyjádřit, pokud nebude dostatek relevantních informací. No. Takže já bych tady ještě uvedl jednu zajímavost té knihy o Heydrichovi, o tom, jak vysvětloval svým spolupracovníkům, jak to tedy budou v tom protektorátu Böhmen und Mähren dělat. A to tady vidíme taky. Že chce obyvatelstvo odpolitizovat zcela ve smyslu stavovských představ Otmara Spana. Rozčlenění obyvatelstva na nepolitické stavy, kde se zájem drobných lidí vyčerpá přemýšlením o materiálních a věcných aspektech zaměstnání. To tady přesně vidíme. Tady vidíme politické komedie, které vlastně nemají žádnou hodnotu a lidi nakonec jsou rádi, že vůbec přežívají v tom úžasném babišovsko-demokratickém sorošovském eurosystému. Ano, odpolitizovat, otrávit tak, aby se pokud možno o politiku nezajímali, maximálně až se nařídí, tak budou všichni zborově ze zpěvem k volbám, budou volit Babiše a Bartoše. No a jinak se budou starat o to, aby aspoň měli pro boha co jíst a z čeho zaplatit tu stále dražší elektřinu a prostě to, co tady je řečeno, bylo kolikrát. S pomocí lidí typu Babiše a Bartoše, akorát, že každý to dělá trošku jinou formou, řekněme, že ten Babiš to je trošku civilizovanější forma, likvidace národa, likvidace státu, chudoba, ponížení, otroctví. Tak tomu se přesně vztahuje další připomínka, nebo v podstatě SMSka. Zdravím odvážné kluky. Národní hrdost se vytratila z většiny lidí díky politikům, soudcům a dalším mafiánům, kteří přivedli naši zemi na morální dno. Už zase ryjeme držkou v zemi. Zapomněl teda, kdo to posílá, nebo zapomněla na naše umělce a na naše média. Ale zase to cituje Karla Kryla. Už zase ryjeme v zemi, píše Radek z Moravy. Ano, má pravdu. Někteří bohužel tak ryjí díky svojí hlouposti, jiní díky korupci, jiní díky vydíratelnosti a ti ostatní díky tomu, že je do toho rytí ti předešlí stahují. No já jsem dneska četl vyjádření Svěráka o lidech, kteří se nechtějí nechat očkovat. Svěrák, ten jak známo, tomu žádný anální otvor není dost úzký a smradlavý, aby do něj nevlezl, když z toho něco sype. Že jo? Je to strašné, co tam říkal. A to jsem si ho kdysi považoval. Fakt? Já jsem si ho teda nepovažoval nikdy, musím říct. Já jsem ho vždycky vnímal jako podlézavého komedianta. Já jsem s ním dělal začátkem 90. let 2 nebo 3 rozhovory, tak když odhlédnu od faktu, že to je neskutečný suchár, tak aspoň tehdy jsme se bavili o scénářích a tak dále, tak mně se ty jeho věci líbily, třeba scénáře k vesnice střediskový nebo text k Uhlířovi holubí, dům holubí. To nebylo špatné, ale teď, co se z něj stalo, to je člověk, který opravdu leze do zadku kvůli prachu. Ukázkový sorošovec. Ano, přesně tak. To je přece jasný, ale to on byl dlouhodobě. Ten podlézal za bývalýho režimu přece a tak podlézá znova. Ano. To je přesně ten typ, co za každýho režimu leze do zadku, aby se měl dobře a je mu úplně jedno, kdyby jsme na to jeho lezení do zadku všichni chcípli. Ne, podle mě Svěrák byl vždycky zcela bezcharakterní individuum. No já už teďka nemůžu ani slyšet. Tak, další telefonát. Dobrý večer.
Dobrý večer, tady Petr z Brna. Já bych trošku odbočil za zahraniční politiku. Chtěl bych se zeptat, proč Spojené státy tolik se kamarádí se Saúdskou Arábií. Když to tam je teokratický režim, diktatura, jako jeden z nejhorších jako totalitních režimů a všude poučují ty Spojené státy, jak mají dělat demokracie, tam Saúdi úplně jako obdivujou. A zase naopak, proč jako oni nemají rádi Irán? Když postavíte taky teokracie, akorát, jo, ale zase Spojené státy nemají rádi Irán a milujou Saúdi, tak jestli proč to takhle jako rozdělený? No, tak to je korupční záležitost v první řadě. Poslouchejte v rádiu. Saúdi jsou napojeni na Spojené státy od doby ropné krize, což jsme v 70. letech. A od té doby tam začalo úzká spolupráce, která se zakládala na tom, že Saúdové svoji patrně globálně nejkvalitnější ropu prodávali přednostně do Spojených států cestou amerických firem, s tím, že Američané jim za to zase dodávali zbraně, které v podstatě tento pitomý stát na nic nepotřeboval, ale to nevadí, oni se cítili skvěle. Saúdové s americkou podporou se etablovali po celém světě, skupují tam nemovitosti, firmy a tak dále. Je tam přímá korupce, typický příklad byl prezident Bush a jeho rodina, která odtransportovala v době ohrožení rodinu Bin Ládina, které mimochodem patří téměř jeden celý americký přístav, do bezpečí, aby je lidi nezlinčovali po těch útocích 11. září. Takže tam je poměrně široké spektrum spolupráce a když se na to podíváte, tak Američanům je úplně jedno, já jsem někde četl dokonce nějaký citát na toto téma, že je jim úplně jedno, jestli je někdo lum, hlavně když je to jejich. A to je o tomto přesně. Když se podíváte, s kým Američani spolupracují, tak to jsou v mnoha případech naprosto odporné státy, naprosto odporné existence, typické to z hlediska Latinské Ameriky, tam byly doslova zločinecké režimy. Ale je to i jinde. Nakonec s tím Iránem. S Iránem oni dlouhodobě radostně spolupracovali a Irán vyzbrojovali ze všech sil do té doby, než se tam chopil vlády Chomejný. Protože Chomejný začal se opírat o zaprvé o národní myšlenku a za druhou islámskou myšlenku a na Američany se vykašlal. Tak od té doby je to nepřítel. Zatímco Saúdům je to jedno, ti spolupracují tak, aby se jim to hodilo a vyplácelo, Američani jim vojensky kryjou záda, nakonec tam mají i vojenskou základnu v Saúdii, no a Saúdové jim zase za to platí a různě korumpují americké politiky, staví z jejich pomocí po celém světě mešity a rozšiřují islám. To je všecko o špinavé korupci a jejím výsledkem bohužel může být zrovna v Evropě, protože Evropa je cíl této nepřátelské politiky, rozvrat Evropy jako takové z hlediska rozvratu státu, rozvratu národů, rozvratu bílé rasy a islamizace a tím pádem zotročení celé Evropy do pozice americké kolonie. Ovšem to už není vyloženě americká politika, to jsme vyloženě u těch Sorošovců a jejich politiků a prezident. Já bych jenom... Bush byl v podstatě hlavně mladší, Bush byl jeden z nejhorších amerických prezidentů, který vyvolal válku proti Iráku i proti Afghánistánu a to naprosto nesmyslně a dneska vidíme výsledky. Já bych ještě jenom dodal k těm Saúdům, že oni nabídli Evropské unii, že jim zaplatí od prvního kopnutí do vybavení 300 mešit po Evropě zadarmo. No jistě, já jsme u toho a nikdo se proti tomu nepostaví a člověk by řekl, proč naši politici se neozvou? No, protože jsou zkorumpovaní. Ano, nikdo se tady, neozval. Tady vidíme ten problém v Německu, kde celé to jejich politické vedení se skládá ze zkorumpovaných a vydíratelných individuí, bývalých nacistů a různých sexuálních úchylů, kteří se jezdili ukájet a nacpávat drogami a prznit děti do Afghánistánu. No samozřejmě, když je tam natočili někde, no tak je mají v hrsti, no tak ti budou ten islám podporovat furt, protože jinak vyleze na to, že jsou to úchylná prasata, která patří jako pedofilové do kriminálu. No a ono to bude rozšířené i v té Evropské unii, která není nic jiného než protaženou rukou, řekl bych, německých revanšistů, kterým nejde o nic jiného, než konečně realizovat tu Führerovu Evropu. Jsme zase u toho Heidricha. Přesně tak.
Je to nemlich to samé, co chtěl Hitler. Další otaz. Dobrý večer, pánové. Co se týče voleb, je lepší chodit volit druhý den kvůli manipulaci? Jestli ano, vlastenci by to měli vědět. Pak je třeba to připomínat. Zdraví Pavel K. z Plzeňska. Správně řečeno. Nemám, co bych víc dodal. Já jenom dodávám, že my to tvrdíme už dost dlouhou dobu před volbami, že se má chodit k volbám až v sobotu. Protože... Ne, jenom, že lidi ve své pohodlnosti jdou radí v pátek, aby se mohli někde válet a dřepět v hospodě a nechají se kvůli tomu i naočkovat, případně kvůli té putice a obětují svoje hlasy kvůli vlastní pohodlnosti. To je obrovský problém. Je, protože jsou z voleb z 2017 známý případy, že se tam v jedné škole dostal do té volební místnosti uzamčené rezervními klíči pan školník a něco tam 20 minut kutil a nikdo neví co. No tam jsou horší věci, tam docházelo k výpadkům proudu a výsledkem bylo, že najednou lidé, kteří nedostali hlasy ani vůbec prošli, například Benda nebo Žáček, tak najednou se dostali do přední pozice. No ale klasickým případem byl ten Lišák Ferry. No tak o Ferrym nemá cenu se bavit, že jo. No ale ten byl z posledního místa, se tam dostal. To jako nazvat ho lišákem, teda to je skutečně, pod slovem lišák si představuju něco chytrého. No právě já jsem si dělal to ironicky, protože ten Lišák Ferina, přeci to bylo v té jedné bajce nebo v nějaké povídce. Aha, tak to neznám, bohužel nejsem vševědoucí, ani já. Tomu se říkalo Ferina, myslím, že to napsal La Fontaine. Takže jinak to je samozřejmě odporný zjev, ten Ferry, že jo. No ale co si budeme povídat, už jsme se ho zbavili. Je to typický reprezentant pražské havlérky, něco jako jejich maskot. Já říkám, britské pluky mají různé maskoty, kozly, opice, no tak oni měli pražská Ferryho. Havlérka má maskota Ferryho. No. Konec konců, že jo, soudružka svazačka se s ním ráda fotila. Nemám, co bych dodal. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Jura z Prahy. Já zdravím jedničku Svobodného rádia. Tentokrát se mi líbí, že se takhle objevuje často. Jako tam strašně rád poslouchám jeho komentáře. Ty stojí za to. A jenom bych teda chtěl připomenout ten komentář Ať padouch či hrdina. My jsme jedna rodina, což je Jiří Fiala z nejznámějšího českého, mého nejoblíbenějšího českého filmu Limonádový jelen. No jo, tomu není co dodat. To byly 60. léta, zlý komunismus a dělali jsme filmy, před kterými si sedali na zadek. Ano. I v Americe. Takže a jinak teda k těm volbám, já teda taky nevěřím moc na to, že to je strašný práce tam někde předělávat nějaký hlasy v nějakých obálkách a nemusí to dobře dopadnout. Na to jsou podle mě mnohem jako sofistikovanější metody. Takže já vám přeji hezký večer a přeji ještě to. Naschánou. Naschánou, ať nám to dobře dopadne. Děkujem, ano. Brdečka a jeho limonádový joe. Já bych jenom dodal, že ono to... A vemte si, že tam nikdo nebyl sprostej v tom filmu. Ne, to se nedosilo. No já jsem jednou za komunistů byl silvestrovský pořad, který se mi tehdy líbili, to jsme se na to dívali, protože já jsem nechodil nikam trdlat. Já jsem totiž odmítal se celý život bavit na povel. A byl tam... Já jsem býval někdy ve službě, to jsem ještě byl u armády. Tak jsem si bral takový věci jako Vánoce a Silvestry. Já jsem někdy byl ve službě taky. Do toho 72. roku, když mě vyhodili. A nebo 77. roku, takhle 77. roku. Takže jsem někdy měl službu na dálnopisu, protože jsme museli přebírat zprávy. Ale chci říct, že tam byl taky recitátor známý, Otakar Brousek starší, nebo nejstarší. Ano. To byl takový noblesní pán a on tam říkal pohádku o princezně a princovi se šroubkem. A končil tu pohádku s vážnou hlas z tváří, deklamoval jako v nedělní chvilce poezie, a končilo to tím. Princezna nedala na rady svého milého prince
a šroubeček na zádech mu odšroubovala a milému princovi upadla prdel. A když tohleto tam, tenhle brousek řek, tak my jsme z toho v té době, všichni, celá rodina, byli totálně, ale totálně hin, protože jsme to v televizi, tohleto slovo nikdy předtím neslyšeli, notabene od takového noblesního pána, jako byl Otakar Brousek nejstarší. No vidíte, dneska máte prdelí plné internety, v televizi se jich najde. Přesně dost. Tak. Tak. Takže úroveň skutečně roste, je vidět, že národ kvete. Je to opravdu, no jdeme dál. Dobrý večer, nedělní masakr v Berlíně byl prý z masivní účasti pirátských bojůvek, zejména pod logem Antify a s významnou účastí migrantských násilníků. Naši piráti se nechávají slyšet, že bílým konzervativním páprdům také u nás by v budoucnu nemuselo jít jen o majetek, ale i o krk. Nebezpečí plynoucí od té chamradě bych úplně nepodceňoval, zejména když by i tady měli ještě migranty. Co myslíte? Je, že hrozí zmanipulování voleb a hrozbou jsou, píše Zírka z Pardubic. Ano, to já s tím souhlasím, že k manipulování voleb dojde podle mého názoru určitě. To je první věc. Co se týče Pirátů a Antify, já stále říkám jedno a to též. Ukázkou toho, kam jsme to dotáhli, je fakt, že máme politickou stranu, jejíž název je propagací organizovaného zločinu. A já jenom dodám, že možná už o tom bude mluvit zítra ve středu z Jene Chytra z Berlína. Pozdravujte ho. Budu. A nebo v pátek ve svém pořadu, kde se chystá právě o těch demonstracích a o všem tomhletom hovořit podrobněji. Takže si to nechte ujít. Buď zítra, ne, to byl vyloženě typický státní teror proti vlastencům. Ano. Řekněme to na rovinu. To byla ukázka státního teroru. Já jsem z toho viděl nějaké šoty, nějaké hodnocení. Tady je vidět, že Němci jsou dnes nejvíce ohrožený národ v Evropě. Bohužel ano. Mluvím o Němcích jako lidech a rase. Nemluvím o německých politicích typu Merklové, což je vzorová Sorošovka. Ono nakonec, když se člověk ponoří hlouběji do historie její rodiny, tak nakonec končí v Polsku. Jo. No jo. Já jsem myslel, že z VDR. Zapomeňte. Protože až do Polska. Až do Polska. Takže to, tam ještě něco teda v kolenech předtím, protože její otec byl dederonský, dederoný byl. No tak oba byli v Dederoni, no. Otec i matka. No. Matka byla, že jo, typická aktivistka. Tatík byl pastor, který vlastně byl špionem KGB v západním tehdejším Německu a potom emigroval zpátky do tehdejšího východního Německa. A ty předkové, ty jsou někde v Polsku a v Haliči. Tak to jsem neviděl. Takže ona ta Merklová je docela slušná sorošovka, nehledě na to, že vydírání za to, co prováděla v době NDR, je podle mě velmi účinné. No, já jsem si taky říkal, proč... Tak ona to byla agentka Štázy na 90%. Přesně tak. To je první věc. A tím ji držej za krk. No, jako nic jiného nemá, za co by mohli držet, že? Jak se říká, za to drží Soros Babiše. Ale vtip je v tom, že tam byla za prvé agentka Štázy, za druhý to byla politická pracovnice kádrovačka, což je teda ještě horší mínus než agentka Štázy, no a za třetí tam byla samozřejmě práce pro ty sovětské soudruhy a ty její jízdy na Ukrajinu do těch školicích středisek a to paktování s těmi různými barevnými tamními studenty a teroristy a podobně. Jo. Takže ona toho má více než nad hlavu a to nemluvíme teda o jejich podrazech v rámci její politické kariéry, takže to je naprosto odporná figura, která k tomu Heydrichovi nemá daleko. A já vám řeknu ještě na závěr jednu velkou perličku. Angela Merklová je vdaná na oko a už léta je v sexuálním vztahu se svou dlouholetou sekretářkou nebo asistentkou. Takže tímhle tomu bych držej. Věřil. A chlapa dělá určitě Merklova. Ano, ale to tím nejdržej pod krkem. Jo? Protože kdyby se to profláklo. Ale takových tady víc, takový se najdou i u nás. A teď to je, to samý je Clintonová, že jo? Tam má nějakou arabskou asistentku.
Ano, a tohle to vyhrabali tehdy AFD a proto oni po nich jdou jak slepice po plivanci. Abych nebyl prostě. Ale to je jedno s druhým, že jo, počínaje původem, politická kariéra podivná a končí tou sexuální úchylností, no, tak co chcete. Tohle ještě... nám vládne v Německu a pak to končí uprznění dětí v Afganistánu. A ještě jedna perlička, ona je notorická alkoholička a ten třas byl klasický a to zase říkali nějaké lékaři, bylo to žádný Parkinson, žádný ten byl to klasický absťák. No jistě, samozřejmě. A to já jsem zažil jednou na vlastní kůži, pane Kolere, protože jsem dělal... Vy jste alkoholik? Ne, já jsem skoro abstinent. Opravdu, kdyby mělo být na lidech, jako jsem já, závislý náš průmysl alkoholový, tak by zkrachoval. Zkrachuje. No, protože... To jsme dva. Ale já musím říct, že svého času jsem se teda opil tak, že jsem se otrával alkoholem. Tak to se mi nestalo nikdy. A musím říct, že mám abstinenční reflex, mám na vodku. Když cítím vodku, tak se mi zvedá žaludek. Tak já vůbec tvrdím. Mně se zvedá žaludek ze všeho teďka. Já jsem si dal dříve rád červený víno, skleničku, a představte si, že ono mi to taky přestalo chutnat. No už jsem asi moc starý. Já jsem býval velký milovník lepších vín, jako dneska u nás Tokaj snad nekoupíte, originální, kvalitní Tokaj. Ať jo, ve vinotéce bylo občas. Azů. Ve vinotékách je občas originál v maďarský Tokaj k sehnání. No, ale stojí to balík, že jo? Ano, dostal i dřív, ale jako já jsem měl docela rád i portský do té doby, než se jeden můj známý po vypití sklenky portský normálně zrudnul a osypal. Od té doby už portský nepiju. No, tak my v podstatě nepijeme u nás v rodině vůbec nic. Já jako musím říct, že za poslední rok jsem vypil asi dvě piva, půl láhve medoviny a asi dvě láhve teda červenýho, přičemž to portský jsem vyhodil. Tak já jsem taky dostal medovinu jako od někoho jako prezent, jako dárek, takže jsem to poslal zase dál. No, tak já medovinu jako můžu, třeba když se potřebuju ohřát v zimě nějak, rozhřát, tak si dám, no spotřeboval jsem za minulý rok asi půl litrovou flašku. Jo, ale to vám musím přijít. Já jsem nikdy nepil takové ty sladkatky Blivajzy. A na starý kolena... Co je sladký Blivajz? No třeba ten Baileys nebo javaječný koňak a toho já se teďka rád napiju občas, teda jednou za rok. No, tak když vám to chutná, proč ne? No, nějak jenom to... Když z toho nejste nalité jako Merklová. No to ne. To je, prosím vás, já jsem si teďka dal jeden ten vaječný koňák. A proto jste tak výřečnej. Ale ne teďka, dneska. To bylo, je to asi 14 dní, ale bylo to asi po 20 letech. Jo, tak to musel být zážitek teda. Ne, protože mě to ostatní úplně přestalo chutnat. Tak já nevím. Takže, pane Kolere, jsme přes čas. Jsme přes čas, přesně tak. Takže já vám děkuju, že jste si na nás zase udělal čas, bylo to skvělý, jako obvykle. Omlouvám se těm posluchačům, kterým jsme neodpověděli, nebo pan Koler hlavně neodpověděl na otázky SMS-kové, tak si to nechte na příště. No a já vám přeju, ať se vám daří. Až budete zase něco mít pěkného napsaný, tak samozřejmě pošlete, zveřejníme. No a teď už jenom dobrou noc, pane Kolere. Dobrou noc, těšilo mě jako vždy, bylo mi ctí. Takže vážení přátelé, to byl pořad s panem Martinem Kolerem. A já se s vámi ze Studia Beta taky loučím a přeji vám dobrou noc.